Ahoj, jmenuji se Olga a toto video bylo vytvořeno s pomocí umělé inteligence. V dnešním rychle se měnícím obchodním světě je optimalizace výkonu společnosti klíčová. Chatboti jako Crowdy AI revolucionalizují zákaznický servis a provoz tím, že nabízejí obrovské výhody ve srovnání s lidskými konzultanty. Rozlučte se s platy zaměstnanců, sociálními výhodami a dodatečnými náklady. Chatboti vyžadují jednorázové náklady na vývoj a údržbu. Ušetříte tak výrazně ve srovnání s tradičními metodami. Zatímco lidé potřebují přestávky, chatboti jsou k dispozici 24/7. Nikdy nespí, což znamená, že vaše firma může komunikovat se zákazníky nepřetržitě a poskytovat rychlé odpovědi kdykoliv. Chatboti zpracovávají více dotazů najednou v reálném čase, čímž eliminují čekací dobu a urychlují zákaznický servis. Na rozdíl od lidí jsou chatboti naprogramováni tak, aby poskytovali konzistentní, standardizované služby bez chyb, což zlepšuje přesnost a spokojenost zákazníků. Integrací Crowdy AI můžete snížit náklady na pracovní sílu zaměstnanců při zachování špičkové kvality služeb, zvýšit interakci se zákazníky a zlepšit marketingové strategie. Náš chatbot automatizuje běžné úkoly a uvolní váš tým pro kreativní a strategickou práci. Kontaktujte Crowdy AI ještě dnes.